Sponzor pořadu GameCell, nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací naleznete na stránkách GameCell.cz a Facebooku. Oh shit, už jsem to zapnul. Tak to je krásný přivítání. Jsem se málem poblil, ale... Krásný přivítání. Dámy a pánové, dobrý den. My vás vítáme u nového Let's Play ze hry Dead Space 3. Ano. A budeme to hrát s Ardívkem společně, takže dáme ano. Start game now. Snad náš první společný Let's Play, ty. Jako ano. Nebude to ovšem tak tolik posraní jako předchozí díl. 1 a 2, ale to nevadí. Jde to jak skipnout? Nejde. Nefadí. Tak já to ještě tak skipnu v tom videu. Grafika vypadá hezky. A to vidíme jen kouř. To je spíš sníh, ale. Dead Space 3. Chusté. Jako Dead Pass? Dead Pass, no jakože prostě Dead Pass. Oh shit! Oh shit! To jsem já. Ten modrý ale jsem já nechci být modrý, ten červený je sexy. Ten červený je víc sexy. On má pak halušky hrozný. To oh shit. Jsem já. Ale já, ty si vypadáš drsnějc než já. Ano, ty vypadáš jako takový popíchaný mladík, který přišel. Jo, no, takový hrozný ucho totálně. Takže třeba jsem pošoupaný nějaký starý čokl, který jo, no, zabíjí. Ty už jsi prostě úplně vojetej. Ty jsi prostě vojetej úplně. Nevádí. Seš víc sexy, prostě bych to víc sexy, no. Oh. Já budu prostě jenom typický Isaac. Pepla. Docela tu konverzaci. Ej, prosím tě, víš, kde jsme to zapnuli, aby jsme jako viděli tak přibližně. Tak. Ten pak ještě rozkousku. Minutu zpátky. OK. Oh shit. OK. Oh shit, it's me. Follow me, bitch. Podrž shift, aby si běžel. I'll kill you, motherfucker. Podrž shift, aby si mohl běžet. Oh shit. Ty, za vajtým. Já musím najít jednu věc. Vím, že tady nějaký píčus. Jedna věc, ale to je jedna. To není potřeba. Dodge today. Negře. Oh shit. Find him. Oh shit. You see that? Tady je něco rozbitého. Už běžím normálně. Podrž pravý tlačítko. Uvidíš, že máš úplný, že nemáš žádný náboje, což je vidím, super. Vidím. To je úžasný. Hej, ten laser style. Proč tady nemím skákat? Já nechci dupat, to je trapné. To je lousta. A umím mlátit? Ano, umím mlátit. Můžeš mlátit i dupat a dupání je sexy. Co se mlátit stěla přes zubu, ty šuldo. Počkej, ale když rozbiju tuhle bednu, máš tam, rozbila se ti taky? Jo. Takhle jak se budem dělit. Ne, všechno budeme. Počkej, ty jsi to, aha, tak loot se nám dělí jakoby, tak se to nabij. Let's go. Let's do this, oh shit, what is this? Oh. Oh, mrtvolka. Hej, do prtele. The fuck? Why you do this, zombie, why you do this? Jsou sexy. Když je sundáš, tak když tak do nich ještě stříje na tý zemi, když je zabiješ, oni pak z nich padne loot. Já můžu zadupat. Hey bitch! What you want? Hi there. Jdeš první a ti to sežere prvního. You motherfucker! Oh shit! Takový ambush fuck, tady na mě? Don't touch me, nigga. Leave him be. He's mine. Oh, tady to něco vcuclo. Tady předtím někdo visel. Tam jsem visel já. Přísahám na to. Za mého ojetého. Lezeš? Hele, já tam mám fakt moč sterilizovanou, lol. Jo, ty no. Ty žlutý. Haha, pojď sem. Mě chcel dodejchat musíš trubičky. Sem jít, negře. A shit, I'm here. Ber to. Letíme pryč. Tak ne. Vzal jsi to ty, ale prakticky jsem to vzal já. V cutscéně. Ty jsi mi to ukrad. Oh ale shit! Je ma zraněna. What is happening? Zdravíme. Jo, vysíme.
Máme padák? Asi ne, co? Ne, ne. A sterilizovaná moc asi nefunguje jako padák, nebo antigravitační. Mačkej někdy shift, pak se hezky proletíš. Letí. Oh shit! Mám něco sundal. Oh. Běžíš za mnou, pane Ardívku? Ano. Leč, nekdo. Já se bojím, že mi sundá nějaká ta krabice. Ne, já nechci žít. Letí. Já jsem se mám zabil. I don't wanna die. Boom. Cože? Lol. Je to grill nula. To jsme chcípli, to jsme chcípli rychle. Ty jsi nám uvařil. Jo, no, nechci mít ugrilovaný už příště, než první. Třeba to jsme ne, ale když to boukne dole, tak jdi jakoby dole. Ne, ne. To teda nikdy původně neugrilovalo. Oh shit, ty mapa dá. Bacha, Ardy ve! Oh, nejsem grilovaný Ardy. Ty jsi to přežil. Oh, a jedem. Jsem OP. Fuck. Oh. Oh shit. Ono nás to zabije, Ardy ve. On nás to spapá. Bacha na tu turbínu. Aha, počkej, já se můžu tady... Ne, já nechci být nasekaný, Ardy. Ne, můj partner zemřel. Už jsme chcípnuli dvakrát během asi 5 minut. Jedeme znova. Bacha, ti to neřeká do slátu znova. Dead salad, ne, pak je to disturbína. Please don't. Oh shit, teďka na mě spadla nějaká obrovská činka. No. Shit. Ty jsi to přežil, Ardive. Ale ty ne, ty jsi zlomil vástek. Aha, blbečku. Všichni jsme mrtví. Končíš v příběhu vlastně, takže pokud. No vlastně tohoto už je konec tohoto lesplaye, nebo mi se vám to líbilo. Pokud se vám líbila naše smrt. Pokud se vám líbilo na to, jak jsme dvakrát chcípli a pak jsme chcípli úplně, tak... Máš rýmu, vole. No. A máš nějaký problém? A mám červený ucho. Myslíš? To jsou nohy, to seš ty, kámo. Já jsem tenhle ten ucháč. Já nechci vyset. Ten je ošklivý. Taký General Mohamed. Allah Akbar. Kámo, ten vypadá, kdyby nás chtěl sníst, ty. Podle mě má hled jako svině. Jo, to no. Pod tím krkem to je nějaký talířek, aby si to... Jo, na to si položí vlastně talíř. To je holografický talíř, tam vždycky dáš jídlo. Má nějaký strašný problém, je asi jiný. Ten je úplně jiný. Máš rád zemi a svoji maminku a tatínka? Shit. Shit. Jo, bitch! Ty mě zastřelil. Já žiju. Ale mě vystřelil mozek, to není sranda tohle. Ale... Ty jsi určitě umřel při tom padání dolů. To rozdejcháš. Jo, to rozdejchám tu díru v hlavě. Kámo, the fuck. Jo, a myslím, že on taky. Ten to taky rozdejchá, ten pohodě. To je veselý začátek toto. Jo, no. Vlastně jsme skončili tím, kdy jsme začali. Shit. Teď budeme hrát nějaký fucking vzpomínky, ne? To ne, ne, to dokončen. To byl, myslím, minulost, tam byl nějaký úplně jiný datum. Je úžasný. Oh, brothers and sisters. Brothers exist. The age of man is at the end. Make us whole. Jo, ty vidíš, to je 10 let později. Já bych to chtěl úplně totálně přeskytit. Doufám, že takhle jednou budeme žít ve vesmíru. Teda si to asi nedožiju, a to je nějaký měsíci toto. A já vlastně umřít nemůžu, to se to dožiju. A i ta moč už je zase modrá. A toto jsem já, ty budeš někdo jiný. A tohle jsem já? To seš v prvním a v druhém díle, to ty. Ale teď to budu hrát já, protože já jsem byl host, takže to hraju já. A co? Fuck this! Ale hrozný negr, hrozný magor zároveň. Oh, what is this? Oh, go fuck yourself. Oh, duch. No, zastřelím do ducha. Jo, tuhle tu zbraň velice dobře znám. You motherfucker. To jsem já! Aha. You bitch, ty jsi mě zranil. I'm gonna kill you, bitch. To jsi ty? Ne, já jsem ten Isaac, ty budeš hrát toho kadavra, toho červenýho.
Je budu hrát toho, co ho drtíš teďka. A tohle je čurák pěkný. Viď? Jsi hnusný. Kámo, proč jsou všichni ty lidi tak hnusný? Nevím. Dobré. No. No, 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 no. I'm done with that. Please don't. Please don't. Tak. Bod mě v krku. Au. Kaboom. Lava. Lava, lava, lava. OK. Jde se na to. Když nepustíš. Nikdy. OK, tak jo. Ale jenom pro ten tak jo. Oh, díky mám za ganu. Haha, ty jsi mi hodil ganu, proč ne? Zkusím střelit hodně. Budu mít dvě gany a musím se vyléčit, počkej. Pro jak to, že máš zelenou moč? Protože to, ono to blendne. Jaký nový ono styl? Ono to Ečko, Kvčko a i má živý. Můžeš si nějak sundat tu masku? Ty kráču na tu moji masku, já jsem tak OP. Chceš umřít, ale chceš umřít? Ty to střelím, mám tady kulomet v ruce. Stačí říct a umřeš. Mám stejnou zbraň. Pojď sem, vole. No, shit. Má tudy nemůžem jít. Nebo můžem? Nemůžem. O, on je tam pejsek, tak já odcházím, papa. Tudy, jdem tudy. Oh, tudy. Shit. Co je, kámo? Zabijem ho. Ne, já zabiju tebe. Prosím tě, prosím tě. Máš hezčí ten, máš hezčí tu moč, máš takovou fialovou. Máš jsem hezčí celý. Polis! Kill that shit. Is polis. Oh shit, pejsek polis. Ne! Jaký se, ah! Takový džihad. A to je policajt, to je policajt z Al-Kaidy, ty. No jo, no. Si pronajímají sebe vrahy. Proč mi to ukazuje tebe, já tě nechci vidět. Protože jsem sexy. Utíkejme. OK, lasery, oni nás chtějí zabít, proč to dělali? Běžme, hej, tady je strašně moc nábojů. Shit, why you do this to me? Střílej všechno, co se hejbe. Já jim rozstřílil hlavy většinou. Já vím, mají u sebe nějakou totální gunu, ale já nemůžu jí vzít, proč ne? Ale you náboje, čekaj, já si beru náboje. Nikdy nevíš, že se tím může každý blbej náboj hodit. Máme stázy, prej. Jdem. Kde seš, lásko? Jdeme tudy, pane Ardívku. Follow me. Bčko, o! Oh. Když pozdíš Bčko, tak vidíš, Bčko je chytrá věc. Ano, to je. Ukazuje, kam máš jít. Shit. A, tady je žebřík. OK, já počkám tady nahoře na tebe. O, oh, bedínka. Lékárna, nice. Držubo. Vyber tady ty kokotiny, ty na té skříně a tady na zemi jsou ještě ty věci. Tak jdem dál. Postupujte dále. Are you here? Where is he? You motherfucker! Motherfucker! Dar to nahoře. Kill you. Au. Jsem odpal hlavu. Ne, ale já jsem odpal hlavu. Nikdo se to nemusí dozvědět. Oh shit! Au. Ty auta prošli z její rychlostí světla. Nechoď tam. Ono není chytrý chodit do frekventované silnice. Co to ale já myslím, že židovská síla jako tato může zastavit tak frekventovanou silnici jako je tato. Watch this, nigga. Počkej, já jsem dohodil stázy na tebe. Shit. Udělali jsme hromadnou autonehodu. To nebude jenom hromadná, to bude ultra super nigga giga higa. Nigga. Okay. Follow me, pojď za mnou. Já nemusím.